není guláš jako guláš. Je tady opět Gulášfest. Letošní Valašsko-Meziříčské dny guláše vypuknou ve čtvrtek 14. července v 10 hodin na fotbalovém stadionu a pokračovat budou až do sobotní noci. Pivo poteče proudem a na výběr bude ze 30 druhů guláše. Zahrát vám přijedou ve čtvrtek Deep Purple Revival a Premiér, v pátek Aleš Brichta a Michal Hrůza a v sobotu slovenská Metalinda a UDG. Pro děti jsou připraveny soutěže a Luna Park. Gulášfest ve Valašském Meziříčí, to je zábava pro celou rodinu. Mediálním partnerem je televize Beskyd.